Rozhovor s vědomím koronaviru. PPT, neboli protoplazmatický tunel, byl největší vynález lidstva. Šlo o urychlovač, který dokázal simulovat prostředí tak odlišné pozemskému, že v něm šlo dělat doslova zázraky. Toto naprosto ojedinělé, nezorané a zcela neprobádané pole dávalo vědcům obrovský prostor pro nová zkoumání a nové senzační objevy. Mladý a nadějný vědec, doktor Martin Goldrick, vyvinul zcela ojedinělou a unikátní metodu pro zhmotňování a komunikaci s vědomím viru. Je to zázračný až nevídaný a přesto dle teoretického návrhu doktora Goldricka mohl fungovat. K ověření však potřeboval spustit PPT a to nešlo jen tak. Navštívil proto ředitele Světové vědecké asociace, aby ho o to požádal. Ředitel ho vřele přivítal ve své kanceláři. Posaďte se, doktore Goldricku. Tak co máte na srdci? Goldrick rozpačitě začal. Potřebuji otestovat mou metodu vyvolání vědomí koronaviru, abych s ním vedl rozhovor a pokládal mu otázky. Pokud to dokáže, mohl bych získat jedinečná data, ze kterých by se mohl čerpat. Mohlo by to znamenat přelom v boji s koronaviry, které sužují svět. Mohl by to být jejich konec. Mohli bychom se jich zbavit jednou provždy a opět svobodně a volně dýchat. Žádné chřipky, žádné koronaviry, žádná omezení. To je nemožné. Ředitele doslova nazdvihla ze židle tato troufalá a odvážně pronesená Goldrickova slova. Tak to alespoň zkusme, ale potřebuji k tomu využít protoplazmatický tunel. PPTčko, zbláznil jste se, Goldricku, zhrozil se ředitel Světové vědecké asociace. Ano, potřebuji k tomu PPTčko, bez toho to nepůjde, připustil skromně Goldrick. Víte, kolik to stojí energie a peněz? A jsou zde nebezpečí, mnohá, nevyzkoušená. Nevíme přece, jak tento protoplazmatický tunel pracuje. Neznáme ještě všechny principy jeho fungování. Vytváří se zde zákonitosti za hranicí našeho poznání. Ano, a o to přece jde. Jsem přesvědčen, že můj proces i můj vynález, moje postupy a moje revoluční metoda, umocněná PPTčkem, vyvolá a zpřístupní vědomí koronaviru. Jinými slovy, budu s ním moci mluvit. To je senzace, nemyslíte? A pokud to neskusíme, jak zjistíme, že nemám pravdu? Ředitel tupě civil před sebe. Zdálo se, že hluboce přemýšlí.
Po chvilce pravil. A když nebudete mít žádný výsledek? A nebo se něco pokazí? Jak to zdůvodním? Jak to vykážu? Co s tím mám dělat? Vemte to i z opačné stránky. Co když se to povede? Mohli bychom získat zcela jedinečné informace o covidu. Ojedinělá data. A z těch dat můžeme snadněji hledat cesty, jak ho porazit. A to za to riziko stojí. Goldrick se vřel pevně ruku v pěst. Ředitel odmítavě zakroutil hlavou a zahleděl se kamsi do nepřítomna. V jeho nitru se odehrával těžký boj odpovědnosti, ale nakonec s úzkostí v srdci prohlásil. Dobrá, povoluji vám zítra od 10 večer na 15 minut spustit protoplazmatický tunel, ale jen na 15 minut, zdůraznil. Goldrick se rozzářil. Díky, řediteli. 15 minut je lepší než nic. Bude to 15 minut naděje pro celé lidstvo. Kéž by tomu tak bylo. Řekl polohlasně ředitel a když se za Goldrickem zaklaply dveře kanceláře, v tichosti, klidu u sebrání duše vzýval naději, tu malou jiskřičku, která může zasnout stejně rychle, jak bude vykřesaná. Nastala 10:00 večer. Pro doktora Goldricka dlouho očekávaný kýžený moment pravdy. Spustil celý proces, implementoval vlastní program do hlavního programu PPT a pak připojil separované části patřičného koronaviru. Nastala fúze. Vše sledoval s napětím, protože teď se měl rozhodnout. Buď to nevyjde, vše se zhatí a naděje bude ztracena, anebo a nebo bylo správně. Fúze proběhla dle Goldrickova očekávání a jeho předpoklad se naplnil beze zbytku. Koronavirus získal vědomí a Goldrick s ním mohl komunikovat. Pohlédl na displeji. Měl na to zhruba 8 minut. To nebylo mnoho a tak nehodlal ztrácet čas. A položil viru první ze sady připravených otázek. Jsi tu? Jsi tu s námi? Ano. Jsi vědomý? Ano. Jsi ochoten komunikovat? Žádná odpověď. Dlouhé ticho a pak se přece jenom ozval. Ptej se. Vznikl jsi přirozenou cestou, nebo jsi byl uměle vytvořen? Co považuješ za přirozenou cestu? Umělá výroba je přece také přirozená z určitého úhlu pohledu. To je fakt, potvrdil Goldrick. A znervózněl. Pohlédl na displej.
Čas neúprosně běžel a on se tu hned zpočátku zamotává do slovíček. Zkoncentroval se a rychle přejel očima sedu otázek, kterou měl dopředu pečlivě připravenou. Pak ze sebe vypálil. Jak jsi vznikl? Evolucí. Goldrick se kousil do rtu, až mu prasklo a objevila se na něm drobná kapka krve. Rychleji se třel jazykem a položil další otázku. Přešel jsi z původního zdroje svého šíření ze zvířat na člověka. Proč? Odpovědí bylo dlouhé ticho. Už se zdálo, že je spojení ztraceno, ale náhle se ozvalo. Můj původ má mnoho podob. Sám existuji v mnoha podobách. Jsem jako člověk. Vyber z celého vašeho lidstva dva zástupce a postav je vedle sebe. Nebudou stejní a přeci se oba nazývají člověkem. Tak je to i se mnou. Člověk hledá unifikaci. Jednoduchá řešení. Vše chce stlačit do stálých, povětšinou neměnných forem. A když mu něco tyto formy přerůstá, je člověk znepokojený, ba i zmatený. Vědomí mého druhu pracuje jinak. Z mého pohledu jste primitivní. Goldrick se poškrbal za krkem a na čele mu vyrazil studený pot. Opět očima přelétl otázky i zbývající čas a zeptal se. Je tvá existence omezená? Jistě, vše má svůj konec. I věčnost. Zasněla rychlá odpověď. A náhle Goldricka napadla myšlenka, kterou ve svých poznámkách neměl. Ale přišlo mu lákavé zeptat se jiného, nežli lidského vědomí na dilema, se kterým se lidstvo potýkalo od svého počátku. Existuje Bůh? Je-li něco v existenci, pak to bylo stvořeno. Je-li něco stvořeno, musí nastat proces zrodu. Proces zrodu nebývá samovolný. Na jeho počátku musí být něco. To něco můžeme definovat jako stvořitele. Ty ho můžeš nazývat Bohem. Pro nás je to přirozený proces, jež řídí vše. Goldrick si prohrábl vlasy. Dobrá, stvořil tě Bůh nebo člověk? Na tohle mi odpověz. Hraje-li si člověk na Boha, pak mne stvořil Bůh. A stvořil-li Bůh člověka, pak byl na počátku všeho a dal tak vzniknout i mé existenci. Stvořitel je za vším. Pokládáš hloupé otázky. Cítím, že mé vědomí slábne. Ať už jsem byl dle tvého soudu uměle vytvořen, anebo přenesen ze zvířete na člověka, výsledek je stejný. Díky tomuto výsledku existuji. Podívej, v lidské populaci můj druh našel ráj. Dokonalé podmínky pro šíření, expanzi a existenci. Poděkuji za to lidem. Patří jim za to velké ocenění, velký dík a vlna vděčnosti. Lidé jsou dobrými hostiteli. Goldrick nestačil kroutit nad těmito vřelými slovy plnými uznání hlavou. Jak dobrými hostiteli? Jsi náš nepřítel a snažíme se tě vyhubit. Ozvalo se cosi jako smích. Vyhubit? Ale to snad ne. Děláte mnoho pro dobro naší koronavirové rodiny. A my vám za to děkujeme. Goldrick byl zmaten.
Roušky. Naše hlavní zbraně. Nechápu. Dělají ti snad dobře? Opět se ozvalo chrčivé zabublání, tak podobné lidskému smíchu. Rouška jest pro nás spásou boží. Nikoliv pro vás. Uvažuj. Proč se nám nepodařilo ve zvířecí říši vyhubit masově celé druhy? Neb jsme jako vlna udeřili a zabíjeli, ale zvířecí říše dříve či později našla rezistenci a vytlačila nás na okraj. Proto vaše expanze na člověka zajímalo Goldricka. Vědomí koronaviru pominulo jeho otázku a klidně pokračovalo. Mezi lidmi jsme našli ráj. I když scénář nás čeká stejný, proletíme populací jako smrtící vlna a až se naše maximum vyčerpá, vstoupíme a stáhneme se do přežívajících menších ohnisek. Budeme mutovat, měnit svoji podstatu a jednoho dne zmizíme zcela. To však bude až za hodně dlouho, i díky podpoře člověka. Jak vás podporujeme? Rouška je naší největší zbraní. Rozčílil se spravedlivě Goldrick. Hůňavý smích koronavirového vědomí mu byl drsnou odpovědí. Rouška je váš boj? Mysleli jsme, že je vaší pozvánkou k symbioze a přátelskému soužití s námi. Veškerými mutacemi koronaviru. Podívej, k tomu, abychom se úspěšně množili. Replikovali. Potřebujeme vhodné prostředí. Člověk nám je poskytuje a to, že svoji největší zbraň, kýchání, kterým se nás zbavuje, volné dýchání, okysličování sliznic a dostatečný přístup vzduchu, ze kterého čerpá kyslík, a ten okysličuje krev, zvyšuje odolnost organismu. A ten nás pak ničí. Není větší potěšení pro koronavir, než skrze sliznici, například očí, proniknout do organismu zarouškovaného člověka. Pokud se to podaří, je téměř vyhráno. Zarouškovaný jedinec si nás krásně podrží ve svém organismu, již se nás nemůže zbavit. Díky roušce se mu v ústech vytvoří kyselé prostředí. Má snížený přístup kyslíku do organismu. Nemůže nás vytlačit ze sebe. A pokud nás vyfoukne například nosem nebo ústy, zachytáváme se v roušce a nejsme odhozeni do toho ošklivého a nehostinného prostředí vně člověka. Pěkně si bacilujeme pod rouškou a útočíme znovu a znovu. Člověk nás opět vdechuje a my tak dostáváme opakovaně šanci uchytit se, množit se a parazitovat na jeho zdraví. Jste hodně lidé, že nosíte roušky, které nám velmi pomáhají k tomu uchytit se ve vás. Vytváří nám skvělé prostředí a vám ubírají šance, jak nás porazit. To ne! Skřikl ohromeně Goldrick. Celý svět nosí roušky. Chráníme tak ty slabé. Abyste ochránili pár procent, z nichž mnozí zemřou tak jako tak, dáváte nám šanci uchytit se a parazitovat na zdraví všech obyvatel planety. Jste hodní hostitelé. Děkujeme a jsme vám vděční. Vědomí viru uvažuje jinak než vy, lidé. Jste zvláštní. V čem? Zajímalo zoufalého doktora Goldricka. Aby přežila většina, obětujeme menšinu. Vy to děláte zcela opačně. Abyste ochránili menšinu, naprosto zásadně ohrozíte většinu. Jste divní.
Takto se druh, jenž chce přežít, nechová. Není to přirozené. Kašlu na to, co je přirozený a co ne. Umírají lidé. Rozkřičel se zoufalý Goldrick. Jeho síla hlasu, co si vyvolala. Kontrolní systém PPT začal generovat soupis dat a spustil se kontrolní program, který Goldrick neznal. Bylo mu to jedno. Vymezený čas rozhovoru se brutálně chýlil ke konci a teď bylo zbytečné zabývat se nějakým kontrolním hlášením. Každé slovo, každá věta získaná od koronavirového vědomí byla cennější než všechno zlato světa. Vědomí se zasmál. Budete umírat tak jako tak, ale chápej nás. Pokud umře náš symbiont, člověk, zanikají také naše podmínky pro život. My vás nechceme vyhubit. Potřebujeme člověka a vy potřebujete nás. Proto nosíte roušky. Pěstujete si nás. A já ti teď řeknu, proč tomu tak je. Vědomí udělalo krátkou pauzu a v Goldrickovi se napětí eskalovalo na maximum. Ano, teď to přijde. To je ta zpráva. To jsou ta důležitá data, kvůli kterým se tento experiment vlastně konal. Goldrick mrknul na displej. Do konce pokusu zbývala minuta. Pak se protoplazmatický tunel uzavře. Kontrolní program mezitím podsunul Goldrickovi jakousi výstražnou zprávu, ale na to doktor nedbal. Displej ukázal pouhých 50 sekund do konce přenosu. Povídej, proč tě lidstvo potřebuje? Proč by se tě nemělo zbavit? Zaúpil Goldrick, aby pobídl koronavirové vědomí k rychlejší odpovědi. Koronavirové vědomí odpovědělo. Goldrick pozorně poslouchal a pak se nevěřícně zahleděl do prázdna. V jeho nepřítomném pohledu se zračilo ničím neskrývané překvapení. Tak takhle to tady je. To smysl dává, zašeptal ohromeně. Náhle se kontrolní program výstražně rozblikal. Něco se pokazilo. Došlo k ohromné explozi a celý vědecký komplex, ve kterém byl protoplazmatický tunel umístěn, se otřásl a v hromotném výbuchu, který srovnal se zemí okolí do vzdálenosti několika set kilometrů čtverečních, vyletěl do povětří. Byla to strašná tragédie, která měla rozsah atomového výbuchu. Vědecké autority s okamžitou platností zakázaly stavbu dalších protoplazmatických tunelů jako lidstvu nebezpečné. Již nikdy nikdo neměl v protoplazmatických tunelech provádět jakýkoliv experiment. A tak se svět nikdy nedozvěděl o geniálním vynálezu doktora Goldricka, který umožňoval zhmotňovat a komunikovat s vědomím koronaviru, stejně tak, jako v ohromném výbuchu zanikly všechny otázky i odpovědi, které Goldrick viru položil. Svět tak přišel o unikátní metodu i ojedinělá data. A bylo to tak dobře? Snad. Bůh to tak zřejmě chtěl, protože začne-li si člověk ve své zpupné domýšlivosti hrát na Boha, je to počátek jeho pozdější neodvratné zkázy.
We'll be right back.